No, pojďme na vyhlášení. Čeká nás K1 do 70 kg, 3x minuty. Jako první si představíme zástupce Modrého rohu. Dnes slaví 45. narozeniny. 170 cm, 70,4 kg váhy. Jeho trenéři jsou Mirek Hilek, Václav Sivák mladší ve své profesionální premiéře za Swarovski Gym. Přivítejte Václava Siváka! Proti němu stojící Červený roh, 40 let, 172 cm, 70,5 kg váhy. Profesionální bilance hovoří o 3 výhrách a 3 porážkách. Trenéři Igor Daniš, Tomáš Beran, reprezentant Aries Gym a Saty Muay Thai, Erkan Murat! Rozhodčím v kleci je Michael Wachter. Tak možná na úvod můžeš říct, Matuši, ten největší rozdíl podle tebe mezi těma malejma a velkýma rukavicema? Tak ten rozdíl je v tom, že v těch velkých rukavicích můžete dávat delší komba, protože se tam lehčej schováte, zatímco v těch malých rukavicích, jakmile dáváte delší kombinace, tak se víc odkrýváte. Pak samozřejmě taková ta logická věc, že když trefíte velkou rukavicí, tak to nedělá takový damage jako ta malá rukavice, takže proto se tam těch úderů dává víc. No a samozřejmě velké rukavice se používají v disciplínách, kde se nehází na zem, takže v MMA s velkými rukavicemi by to takzvaně nešlo. Proto jdeme styl K1. Oba borci teda takzvaně nejsou milovníci země nebo souboje na zemi. Ale je vidět, že jelikož oba borci jsou trošku starší, takže si spíš vyčkávají a čekají na ten pravý moment. Václav Sivák starší má obrácený gard, takže to může být pro soupeře trošku nepříjemný. Máme tady první okopávání od Vaška Siváka staršího, tam padnul low kick. Bude soupeře zase 2 round kicky. No ale Murat jako začíná celkem z ostra, máme první minutu za sebou a ty kopačky jsou rychlý, jsou tvrdý a i ta jedna zadní celkem byla vidět, že měla sílu a švih. Ašek zmiňoval, když měl pár slov před zápasem směrem k tátovi, tak říkal, táto chce to sebevědomí a ruce nahoru. A zatím mi přijde, že je Sivák senior trošku nervózní. Taky. No, tak zatím je to trošku jako jiná situace než na tréninku. Sice jenom na tréninku ta psychika je trošku jinačí, znáte to tam. A ten, kdo si vlastně vyzkouší poprvé do zápasu, tak sám potvrdí, že vlastně většina borců v prvních zápasech si skoro nic nepamatuje, protože je to v takové rychlosti, ten člověk úplně nevnímá. Václav Sivák starší tady reklamoval kop do slabin, ale nic se neděje, jede se dál. Jo, zatím Murat ale jako dělá ten zápas, teďka možná Vašek Sivák první zajímavý poslední kombinace. A hezky tam poslal přední louky do toho. Vidíte, že Václav starší se trošku rozjíždí. Ale tenhle kop tady Vašek Sivák cejtil. A Murat pěkně zakombinoval. Tady hezky kopil puškyky a krásný spodek to tam hezky mlasko. Ale respekt Vaškovi, opravdu si vzal vele těžkého soupeře na svůj první start. Ale líbí se mi, jak Murat dokáže krásně kombinovat ty spotky, jsou to dlouhé kombinace. Očekával bych jako třeba jedničky, maximálně dvojky, ale on opravdu krásně kombinuje. Teda klobouk dolů, že umí přejít ze spotku rovnou na vršek. A to za stolik borců úplně v těch prvních zápasech neumí. Většina bojovníků, který začínají, tak střílí jenom na hlavu. A Murat to hezky kombinuje ze spoda nahoru. Všimněte si, jak si Murat dovolí přijít na tu krátkou vzdálenost a tam svýho soupeře vycukávat. Věří si, že ho Vašek Sivák nepřekvapí žádným úderem a nebojí se jít na tu krátkou vzdálenost. Oba dva borci si dali... Borci to kolo ukončili trošku dřív.
No tak první kolo podle mě pro Murada. No jednoznačně, tam si myslím, že není o čem. Jak pánové, já nemůžu doplnit informaci, která se týká předchozího zápasu, za co byl stržen ten bod. Nebylo to za špatně provedený loket, ale Vašek Žemla byl několikrát vyzýván k tomu, aby se nezachytával pletiva a po páté výzvě od Tomáše Kohouta dostal minusový bod. Mm-hmm. A toho stálo zápas. Tak to je věc, který jsme si třeba tady u komentátorského stupinku všimnout nemohli, protože v obrazovce, kterou tady máme před náma, tak to vidět nebylo a z té dálky ze spoda taky ne. Ale samozřejmě rozhodčí, zaplať pambu, je na tohleto dobře školený a všiml si takovýhle detailu, který jsme si třeba překoukli. A je to asi zbytečný faul za mě, protože tam to nebylo kvůli tomu, že by Václav Žemla si chtěl podržet tu pozici, ale víceméně se jen opíral během toho ground and pound a nebylo to tak, že by třeba ztrácel tu pozici, jaký mu se to pletiva, tak aby tu pozici neztratil, ale víceméně to tak podle mě intuitivně dělal a nedělal to podle mě úplně schválně. Ale vraťme zápasu, který je podle pravidel K1, 3x3 minutky. Václav Sivák senior, dnešní oslavenec, který slaví 45. narozeniny, si dal dáreček v podobě prvního profesionálního zápasu a vzal si zkušeného postojáře. To je velmi, velmi sympatická věc. Co by to chtělo, aby byl trošku uvolněnější, protože Erkan působí, že je hodně v pohodě. Ale zároveň Vašek Sivák neobdržel žádnou zásadní damage. Tohle byla pěkná zadní. Vašek Sivák podle mě každou chvíli skočí s nějakou další kombinací, protože to určitě mu poradil jeho roh. No ale ty low kicky nemůže kopat takhle bez ničeho, protože tady to Murad dokázal pěkně přebrat. Bylo vidět, že ho to hnedka vyprovokovalo k nějaký akci. No a Murad zase v tom tlaku, vlastně Vašek Sivák starší musí pracovat z ústupu. A tady dobře trefil tu přední jabku vyšel. Je to možná trochu delší kombinace od Vaška Siváka. Už obecně se považuje za náročnější styl, pak když boxujete z ústupu, ty o tom Matuši něco víš. No tak něco málo jsem strapil. Juráček, zdrháček takzvaně. Ještě o tom hodně, se s tím hodně známý. Ale je důležité, když pracujete z toho ústupu a abyste z toho ústupu furt dávali údery soupeřovi a znepříjemňovali mu život tím, že kontrol vás nahání a aby z toho ústupu ho vlastně trestáte. Tyhle ty bojovníci většinou bojují tak, že právě přesně čekají na to, kdy ten soupeř do nich rozjede tu kombinaci, odevře se tam to místečko a v tu chvíli to tam kontrujou. A to dneska staršímu Sivákovi trošku chybí. Ale Vaškovi tam docela sedí, ta zadní, to dokáže docela pěkně zakontrovat. Má pěkně nadrilovanou, ale potřeba být doručit. Ale ty low kicky jako kope hezky a je vidět, že jeho soupeř má to stehno už lehce zbarvený. Ale Murat tam teďka dokázal krásně přečíst ten úhyb hlavou do strany a krásně tam trefil ten hák naprosto přesně tam, kam se Vašek Sivák starší chtěl uhnout. Uj, tak to teda bylo nádherný koleno. Moc pěkný. Ale klobouk dolů, že v 45 letech Václav Sivák starší dokáže dělat to, co dělá. A zároveň, že si vzal na první zápas takhle těžkého soupeře. Jeho syn mu tam hází ručník. Soupeř mám skočil na nás. Málem mě rozlobití. Rozlobí ho, jo? Tak teď jste přímý přenosu viděli, že... Kdyby se to stalo tobě, Matouši, tak by ti vylel plivátku a to bychom nechtěli nikdo znát. To by nikdo nechtěl, no. Myslím, že ani aktér samotného. Ne, to ne. Energetického nápoje. Nebudeme do toho zabrušovat. Každopádně Murata, pěkný zkušený výkon, ale respekt za koule, které projevil Vašek Sivák seniora a je pravda, že jeho syn viděl zblízka, jak dobře dopadaly ty kolena na bradu a na hrudník a určitě měl dobrý důvod, proč hodil ručník. Jo, za mě je to určitě rozumné řešení, pak když vidíte, že ten váš svěřenec nemá žádný recept na toho soupeře, vlastně jenom je to o tom, není to o tom jestli, ale jak,
a kdy, tak opravdu ušetřit tomu svému svěřenci několik dostaných i kasovaných úderů, stojí za to tam ten ručník hodit. Hlavně je vidět, že Vašek Sivák starší jako chtěl pokračovat dál, ale prostě už ten věk jako nejde zastavit. A no, navíc dokážete si představit, že byste byli ve stejné pozici jako Vašek Sivák junior, který vlastně kouká, která táta dostává v určitý moment bití. Ale myslím si, že tohle to byla ta nejlepší oslava, kterou by měl, protože vyzkoušet si to na vlastní kůži, těch 45 letech tam do toho jít a zkusit ten zápas, to prostě, to chce koule, jak si říkal už, a klobouk dolů před ním, že do toho šel. Měl tam pěkné momenty, trochu mě překvapovalo, že ty kalfkiky kopal z přední nohy, ale doručil, sami jste to komentovali, že... Oni ty kalfkiky z té přední nohy jdou na ten z toho obráceného gardu líp, takže proto to dělal. Tak pojďme si užít vyhlášení vítěze a my se budeme moc posunout zase v našem programu dál. Dámy a pánové, tento duel ovládl ve druhém kole na vzdání soupeře Erkan Murat! Kuba Bělej, Igor Daniš, Erkan Murat. Hello. Erkane, tvoje čtvrtá profesionální výhra, tady máme kameru, když tak se do ní mrkni. Vašek Sivák má dneska narozeniny, byl to jeho první profesionální start. Všichni jsme mu museli vzdát respekt za to, že vzal takhle zkušenýho soupeře jako ty. Ten rozdíl tam určitě byl vidět, jsi byl uvolněný, dobře si pracoval, ale zkus, řekni, jeho první profesionální start, jak to na tebe působilo? Ty kalfkiky tam poměrně fungovaly, párkrát tě tam trefili i ze zadní, jak by si zhodnotil jeho výkon? Ale první chci dát hold jako respekt Váškovi, nebo ve 44 letech do prvního profi zápasu a v lidnu tak hned, neříkám, že jsem nějaký, já nevím, top zápasník, nebo mě to jenom baví se být, takže respekt němu. Jeho kluk mu to dovolil, řekl mu, že jsem v pohodě, že nejsem tak ostrej, takže nevím, co k tomu říct, jako je jediný respekt němu a nic víc. A když by se měl zhodnotit ten zápas jako takovej, ty kalfkiky, on tě tam docela pěkně kopal z přední nohy kalfkiky, bylo to cítit? Nothing special, nic jsem necítil, nic. To jsou kytary, jasně, jasně. Erkane, ty jsi ale čtyřicátník, což taky, už jsi v tom fight lifeu poměrně dlouhou dobu. Musím se tě zeptat, hodláš pokračovat v aktivní kariéře a doufám, že mi řekneš, že jo? Ano, měl jsem skončit, nebo měl jsem to v plánu, ale chci ukončit kariéru. A chci ukončit tak nějak ve stylu. A chtěl bych kvůli tomu jako všechno, jako všechny respekt Váškovi Sivákovi mladému. But today this guy speak only English. My English is no good, but Vašek maybe understand. Next fight. Vašek mladší Sivák. A pak můžu končit. Let's go!
Tak uvidíme, jestli se Bad Boy postaví do pozice spasitele a bude chtít pomstit svého tátu. Tohle to je vhozená rukavice. Erkan Murad, dámy a pánové, vítěz tohoto duelu. Vašek Sivák, to vypadá, že chce reagovat. Vypadá to, že by si v rámci závěru své kariéry rád chtěl ukončit kariéru s tebou. Vašku, tvoje reakce. Fuha, hele, prvně mě to vyprovokovalo teďka, co řekl zdál, ale když se na něho takhle koukám, tak mu nemám co říct špatného. A... Yes, yes, přesně tak, jsi dobrý kluk a zbytečné, aby jsme spolu zapasili. Já ti nechci nic vracet, bracho, takhle se to mělo stát a super zápas, yes. Dobře. Já chci říct jenom, že chci poděkovat všem mým kamarádům tady, mým bratrům, můj rodině, mým kamarádům, Krasňák, všem, co mi fandili i všem, co mi nevěřili. Já se nevzdám. A druhé, poslední věc, která je nejdůležitější, moje manželka včera měla narození. Zapomněl jsem jí popřát, jak jsem dělal tu váhu, jsem byl docela vyčerpaný. Omlouvám se a proto přeju ti ještě jednou vše naj. Miluji vás moc, moji manželku, moje děti, Jana, Edin, Safie, Alim, miluji vás!